Peruánské písky už jsou minulostí, jako už jsme přijeli sem sice do Peru, ale už začíná být zima, jako už se začínají změny, vynechali nám první část etapy zítřejší, no a co se týče té dnešní etapy, byla opravdu dlouhá, ale zase překrásný duny, překrásný jetí a byl tam takový jeden zvláštní moment, kdy takovou dunu, ne, že jsem neviděl, ale že ji budu sjíždět, to jsem teda vůbec netušil. Duny, co jsme sjížděli předtím, jsme vlastně jeli pod plynem, ale tohle jsme všichni brzdili a pomalinku jsme to spouštěli dolů, protože tak to bylo 300-350 metrů vysoká duna, byly tam takový dvě. Čím míň toho můžu získat, tak tím se mě jede dobře. Bych si představoval atakovat, že abych byl v desítce, jako jo, tak jsem to, ale je vidět, že ta konkurence vyrostla a opravdu ty kluci, jak jsem dneska dojížděl dopředu, tak opravdu jedou tak jako hlava jako a asi se jim těžko budou vyrovnávat. Etapa sama o sobě byla v celku v pohodě, byla teda náročná, rozdělená na dvě části. V té první části se mi dařilo líp než v té druhé potom, že v té druhé byly ty duny už rozježděný kamiony a auty a prostě bylo to hrozně měkký a čtyřkolka se strašně trápila, než jsem vyjel prostě nahoru. Technika drží, zaplať pánbu, a nejsou s ní větší problémy, takže předpokládám nebo doufám, že to vydrží dál ještě takhle. Vydržím tu rychlostku, tak já nevím, jednu třetinu a pak mě to tak strašně začne bolet, ty ramena obě dvě, že mi to nejde. Nechci o tom mluvit vůbec a soustředím se teďka opravdu na to, abych jako nedělal příliš moc chyb, který se zase dneska nějaký staly, nějakým tam řečišti jsem hledal waypoint poměrně dlouho, takže zase tam byla nějaká potom i ztráta v tomhle tom. Bude to zítra nepříjemný, protože už jedeme nahoru a teď tady byl místní frajer a říkal to, jestli budeme nějak upravovat motorky a tak jsme na něj koukali a říkali jsme, ne proč, on povím, že zítra bude pršet a sněžit nahoře, takže bude to jako, snad se to jako nevyplní, no a nabalím si pláštěnky, teplý rukavice a kůlichy a nevím co všechno a asi a pravděpodobně i nějaký noviny nebo něco takového, ale je to prostě ten Dakar, jak má být. Etapa byla taková nějaká nemastná, neclaná, organizátor tam měl nějaký potíže, zavedlo nás to do dun. Navíc teď jsme jeli 7 hodin 460 km přejezd v provozu naprosto šíleným, v životě jsem nepředjel asi tolik nákladňáku jako dneska zprava. A opravdu to se prostě nedá, ten provoz je šílený a uvidíme, jak to bude vypadat zítra. Chápu organizátora v tom, že spousta aut zůstala na trati, že to některé dny nezvládají, ale potom to odnášejí i jezdci, kteří se snaží a dodržují předpisy a dodržují itinerář. Ale myslím si, že protest v tuhle chvíli nemá smysl.